Se vedou tři hadice. Jo, toto. Zášitu. Čau, já vás vítám u dalšího videa. Dneska jedeme s 8 autama jako vždycky. Ale včera jsem se trošku drbal s tady tímhle. Možná, když bych věděl od začátku, že s tím budu mít takový problémy, tak si to trošičku prohodím. Ale nechtělo se mi to nějak extra přeskládávat. Protože takhle to mám rozstříděné podle vykládek. První budu vykládat Citroena, potom zase nevím. Kamiq. Myslím, že Karoq. Potom Kodiaka, potom Mercedes Solo. A potom teprve ty dvě auta jdou společně a tady tyhle jdou zase solo. Takže máme 8 aut na kolik? 7 míst. Na sedmi místech a ono ideální by bylo, kdybych Mercedesa měl uprostřed mezi blatníkama. Jelikož bych, aspoň doufám, myslím si, jo, že to má nižší ten tu kapotu, že bych toho Kodiaka dal níž, jelikož ze začátku mi to vycházelo strašně blbě a to Volvo mělo snad 4,4 metru na výšku. Ono to asi nejde zas tak poznat, takhle nevím jak z videa, ani na život to asi nejde tak poznat, ale většinou se řídím řídím se vrchem toho modrého sloupu, který má zhruba 3,95, nebo počítejme 4 metry průměrně. Většinou ten vrch tady toho jsou 4 metry. Takže potom vždycky buď si jdu žebříkem nahoru a kouknu, anebo si to dám jakoby takhle do roviny a vím, že když bych si to dal tak do roviny, tak mi minimálně tak čtvrtka toho okýnka plus ta střecha jakoby jde nad. No, ale původně jsem to měl ještě trošičku jinak, já jsem předtím měl toho Karoqa nebo Kamiqa trošku blíž, Kodiaka jsem měl zase trošku. Toho jsem měl zase trošku tady, ale zase mi to nevycházelo, jelikož ten Mercedes je fakt dlouhej a není to ani souměně s tímhle, že trošku vyčuhuje ven. Tady vlastně Kodiaka můžu mít klidně zarovno s tímhle, ale to mi vychází, protože jak je to naklopené tak, a má to tady tenhle roh na tom kufru, tak mi to vychází tak akorát, no, že mělo by to být zhruba na, jakoby na loket. Toho místa. Jako kdysi jsem tam měl ještě trošičku míň, ale předtím, když jsem to měl, tak mě to, já nevím, asi takhle mi to vycházelo, strašně málo. Takže to jsem radši předělával a potom jsem si ještě předělal tady tohleto, jelikož většinou vůbec to nějak jakoby nelámu, nedělám, propadla nic. No, kdybych měl celou soupravu a tady toto, tak se s tím většinou jakože člověk drbe, ale tady na ty rozvozy to většinou prostě člověk to jenom nahrká nahoru a jede. Takže jsem si potom ještě tyhle dvě auta dal zase dolů, tohle jsem si dal, vrchní patro jsem dal dolů a tady jsem si snížil tady ta lavka. Ona tady má, kolik tady jsou, 3, 4, tady myslím pátá, 6 dír, asi 6 a standardně to je tady v téhle poloze, tak jsem si to dal ještě tady do této, která to jakoby tak naklopí. Takže to jsem si naklopil, tady jsem si udělal menší propadlo. Tady. Protože tam vlastně jsou tady tyhle jakoby zacvakávací ty desky železné. Takže jsem si udělal menší propadlo, tak se to dostalo, myslím, že na nějakých 4,29, nevím, asi zhruba, jo, nějak tak. Tady tohle samozřejmě nestartuje, má baterku v háji. A většinou ještě, abych tu prdel toho vrchního patra dostal níž, tak většinou tady to auto si obrátím a jelikož vždycky zepředu to auto má menší, větší, no jakoby lepší sklon pro to, aby to člověk lépe naklopil. Takže ty poslední auta, když na vrchu je něco většího a potřebuje to co nejvíc dostat dolů, tak si to otočím předkem dozadu a člověk to dá co nejníž, co to půjde. No, tady si vlastně člověk si dá tady dolů ještě ty propadla, takže tu prdel ještě trošičku sníží. A tady
tady včera, ještě když jsem se s ním drbal, tak tady můžete vidět, nejdou moc vidět teda. No, tady vedou od téhle písnice, vedou tři hadice. Jo, tady můžete vidět. A včera mi jedna praskla, zrovna vracečka, když jsem tu houpačku dával dolů, tak mi praskla, ale tam jsem koukal i tady a všechny tři hadice byly ve stejném stavu, že už byly takové načaté, tak jsem si nechal vyrobit všechny tři a rovnou jsem to vyměnil. Nakládám auta na další den. A co se nestane? Počkat, kde jsem si nechal ty rukavice? Jo, tady jsou. A když už jsem to viděl, tak to je tak rovnou vyměnit všechny tři. Jo, takže jsem si chtěl... Dvojka je tu. Tyhle jdou povolovat celkem dobře. Minulý týden jsem dělal tam tu. A ta šla nic moc teda. S tou jsem se drbal hodně dlouho. Nejhorší jak... Přesně toto. Člověk zabere a akorát se bouchne. Třeba do protikusu. A tady vlastně si dáme tři nové... Místo toho tři nové hadice. Musíme to tudy protáhnout. Tam to postupně všechno zašroubujeme. Takže tyhle dvě vytáhnu. Tak. Doufám, že nejsem odolé, ale ještě z toho chčije. Natáhnu si tady ty nové. To ač není špinavá. Jedna. Další vezmu tyto. Jedna, dvě, tři. Tady to šlo nad. Jo, nad to šlo. Přemýšlím, jestli rovnou zašroubuju tady všechny tři, anebo vždycky půjdu po jedné, ale asi po jedné. Mně tady je takový strašně naprd přístup. Dvacet dvojka. Tánem. Jo, toto. Nejhorší je to vždycky povolit a potom se od toho nezasvinit, protože je všude plno oleje. Je to prostě špinavá práce. Dirty job. Jo, ta by měla patřit sem. Jo. Je tam jsem dělal prostřední a je tam. Takže si udáme sem. U posledního auta, minule taky. Minule jsem stál tam, dávám poslední auto, rup a o zábavu postaráno. Že toto bylo přidělané nějak k tomu. Tak to nám
co nejvíc zpátky do původního stavu, jak to bylo? Tady to bylo trošku posunuté, ale to je asi jedno. Tady různě po té nástavbě jsou takové očka, ale ne všude. Tady je už asi prasklé, se mi zdá. Ale to nevadí, dám to v celku, takhle k sobě. Ať se to nikde neplantá a je to v jednom svazku. Jakož tam se měnil, jo, ona to byla úplně ta vrchní, jenže tam se člověk strašně blbě dostane s klíčem, jakož mu zavazí ta uprostřed a tady mu zavazí zase od, čeho to je, to ani není od nápravy, náprava je až tam, no od tady té trubky, no. A tanky na Ukrajinu, takhle se aktuálně převáží bojová technika. Jo, oni to jsou Ukrajinci. Jinak jsme na Levoči. Tady máme výhled na město. Město Levoču. Občas je odsud výhled i na Tatry, aspoň co si tak dobře pamatuju, ale to musí být fakt jako hodně pěkné počasí, jelikož tady už je to dost za kopcema. Ale odpočívka sama o sobě je fajn. Je tu teda většinou dost plno. Ona je to odpočívka jak pro směr do Prešova, tak z Prešova. A kolikrát, když tady jedu okolo třeba 8. večer, tak už většinou je tady plno a člověk horko těžko zaparkuje, ale většinou se chytí nebo zaparkuje za návěsama nebo to nechá při vjezdu tady na ty osobáky, klasika, jak se nechává, vždycky člověk něco vymyslí. Jinak na Šelce jsou normální čisté záchody a hodně dobrá velká výhoda je i sprcha, ale tak u takhle velkého parkoviště pro tolik počet kamionů si myslím, že by to měl být základ. Dobré je teda, že není placená, nebo aspoň co ze své zkušenosti mám, tak není placená, ale stačí si pouze koupit pití, jídlo, asi cokoliv. Prostě cokoliv si koupit a požádat jenom o klíče o tu sprchu. A můžete si ji osprchovat, což jinak většinou v zahraničí to bývá, dřív bývalo 2,50, 3,50, dneska si myslím, že už se to šplhá něco k 5 eurům. Takže je to takové fajn, no. Ta sprcha na těch cestách v létě nebo kdykoliv, když člověk potřebuje. Tak, tady se couhne. Vychází. Tak už skládáme poslední auto. A tady do bazaru. Povolíme Kurtu, abychom na to zase nezapomněli.
No a ještě toto vlastně musím předělat. Tady jsem měl právě v tom propadle to Volvo. Předtím jsem to měl teda na doraz, tak snad to bude OK. Už jsem se lekl, že nemám klíče, klasika. Naštěstí je mám v kapse. Tak. Tohle už si sundávám, jelikož to má tu folii. Jelikož už nejeden nárazník na tom padl v boji se mnou. Klíče vytáhnu. Kolikrát se mi stalo, že klíče jsem si dal do kapsy, složím auto, odjedu pryč a volá mi zákazník. Pane, a kde jsou klíče? Teď já šáhnu do té kapsy, že? A jsou tam. No, jsou tam, no. Jsou auta ještě, co jsem dovezl v pondělí. Jo, tady ty Passaty, dva, možná i tady tenhle to je, jsem dovezl v pondělí a ještě někde by to měl být Ford. Auto je odevzdané, zkontrolované. A valíme směr Prešov. Chtěl jsem zůstat tady, že bych zašel na jídlo, ale nakonec to vidím na Prešov. A na pivko. A jo, pičo, ne. To dáme oplah, ne? Asi jo. Jenže k***a
Já jsem dlouhej, tak... Tak stojím až křižovatce. Za 3 eura zatím super. Jenom aby to člověk dělal na etapy. Předek, zadek, protože toto je trošku nedomyšlené. A já musím úplně nahoru. A protože tady už to... Toto mi zavazí, tam se mi to zaseklo. Tady to dám až sem. A tak mě šlo toto jenom opláchnout. Záložňa. Když jsem se byl ptát, jo, tam jsem byl. Víš se, tam hore, to jsem možná, to jsem kdysi měl v příběhu, tam ona nejde vidět. Tam je taková rozhledna. A tam máš vstup, tuším, za euro nebo za 2 eura nahoru a můžeš si tam dát i pivko. V létě je to úplně super. Tady je právě ten echt. Doufám, že mají otevřené. Jo, mají. Měj se, v repi, barbecue. Já si jdem o ten, asi ten barbecue. Ne, musí ale by mě to robit salátu, ty čučovi. Ty to nemáš rád? Já to nejím, vole, vůbec. Jsem zvědavý, jak to vypadá. Byla dobrá. To asi je to nějaké vyhlášené, to je 18. objednávka. Za tu chvíli. Konečně jídlo, že? Po celém dnu. Jsme vlastně nic neměli, že? Neměli. Jenom ty anglický, ty z rána. Ale já neměl ani snídaní. Tam je jaksi plno, že? Tam je jaksi plno, že? Tady doprava, no. Dobré časy. 16 až. No a pojď, jak ti chutí. To je nějaký chutná. Yeah. Co je dobrý? Pravý staročeský trdelník. Nejte, jak to p***a, vole.